tak nic den, že nevím, co dělat, tak natočím své ponožky. Ahojky, my jsme ponožky. A teď vám předvedeme divadlo. Chcípni, ty hajzle. Chcípni. Ty chcípni. Ne, ty chcípni. Ty chcípni. Ty chcípni. Ty. Chcípni. Ahoj. Chcípni. Proč nechtípneš? Protože jsem tvůj brácha. A proč? No to sám nevím, ale až jsem prostě tvůj brácha. Tak cípni! To byly mé ponožky!